Do dnešního dílu podcastu přijal pozvání Izmar Begic, hráč Slovanu Kunratice. Málo kdy mám šanci si pokecat s někým, kdo se vyzná v situaci na Balkáně. A rád bych využil toho, že už podle tvýho jména si bystří všimnou, že asi nepocházíš z České republiky. Tak jestli bys třeba mohl říct něco víc o tom svém původu. Jasně. Tak já jsem se už vlastně narodil v České republice. Moje rodiče se sem dostali asi tak nějak před 26 lety, kdy vlastně ta situace na Balkáně byla komplikovaná. Tam byla válka v 90. letech. A ta situace s nějakým způsobem trvá až dodnes, ve smyslu, že furt nejsou vyřešeny nějaký určitý konflikty. A Bosna je trošičku specifická nebo komplikovaná vlastně v tom, že je tvořena vlastně jak vlastně Bosňany, tak Chorvaty a Srby. To znamená, ta hrustříštěnost země v podstatě znamená, že bude otázka času, kdy se ta země jako z té války jako takový zpamatuje, protože prostě ty následky tady přetrvávají dodnes. No. Takže ta situace je taková komplikovaná. Takže to byl vlastně rozpad Jugoslávie? Jo, přesně tak, byl rozpad Jugoslávie. A pak se ty země osamostatnily, ale z nějakých politických důvodů a jiných vlastně, i náboženských vlastně částečně určitě, tak přetrvávají jako určitý vlastně problémy do dneška. Aha. A když by se tam třeba teďka stěhoval, tak je tam jako úplně bezpečno, nebo i z těchto těch důvodů, tak by se člověk třeba měl něčeho jako obávat? Ne, je tam určitě bezpečno, jako a doporučuji Balkán navštívit všem, nejenom Bosnu, doporučuji navštívit Chorvatsko, Srbsko, Černou horu. My sami vlastně s klukama příští týden jedeme do Srbska, jedeme tam na turnaj, reprezentovat Vysokou školu ekonomickou a vlastně si tam prodloužíme na 14 dní, takže určitě Balkán je krásný a pokud se nebudete chovat nepatřičně, tak vám nic nehrozí, ale to se dá si říct úplně o jakýkoliv zemi. Jasně. A co ty vztahy vlastně mezi těma národnostma? Říkáš jako po tom rozpadu, koho třeba jako máte rádi jako Bosňani, nebo s kým třeba je nějaká zlá krev? Já nechci mluvit za všechny úplně, ale myslím si, že to je hodně zakořenění v té jako v těch starších generacích. Myslím, že teďka jako vnímám ty mladší jako úplně v pohodě, že jako že by tam byly nějaký kulturní problémy, to ne, ale zkrátka byly tam války, zabíjeli si jako jednu jako rodinu druhý rodině, jako takže těžko se na takovéhle věci zapomíná, zkrátka ty starší populace, který nějakým způsobem předávají nějaký ty svoje informace nebo tu svoji kulturu, tý mladší, tak určitý jako nějaký takovýhle dojmy tam prostě budou přetrvávat podle mě ještě hodně dlouho, ale já u té jako mladší generace a i s lidma, i jako mám spoustu kamarádů Srbů, spoustu kamarádů Chorvatů, tak my se o takových věcech vůbec jako nebavíme nějakým způsobem a mám je rád, jak kdyby to byly zkrátka Bosňané nebo Češi nebo tak, takže vnímám to spíš u té starší generace a na druhou stranu jako dá se to pochopit. No. Ty už ses narodil tady, teda. Jaký máš vztah k té Bosně? Jezdíš tam, jo. Je to pro tebe jako dovolená, nebo tam máš jako ještě za rodinou jezdíš, jak jo. To máš? Mám tam vlastně většinu část své rodiny, ale vlastně i vzhledem k tomu, že jsem nějakým způsobem aktivně hrál fotbal a do toho jsem studoval samozřejmě, tak tam úplně nebyly možnosti tam jezdit třeba na nějakou jako delší dobu. To znamená, většinou jsem tam do té doby, než jsem vlastně si myslel, že ze mě bude fotbalista, jezdil vždycky jenom vlastně během pauzy letní. Ale teďka ty poslední roky, jak tam jezdím častěji na delší dobu, tak si tu zemi zamilovávám čím dál víc. Mám tam spoustu kamarádů, mám tam rodinu, takže mám Bosnu srdíčku a těším se, až tam dneska pojedu zase. Jazyk umíš? Umím, akorát dostávám často od táty nějaké jako výčitky, že bych to měl umět lépe. Řešil jsi s rodičema, proč zrovna Česká republika? Hele, ty jo, řešil, ptal jsem se na to, proč jsme nejeli třeba do Španělska nebo někam k moři.
ale ten důvod byl ten, že můj táta dělal pro mezinárodní firmu, která měla svoje zájmy v České republice. On částečně vlastně i působil jakýsi ambasador v rámci jako Bosny a Hercegoviny, tady v Čechu, tak jakýsi ambasador, velvyslanec. A takže z těch důvodů byly to jako vzájmy spíš jako biznisový, než že by si táta úplně mohl vybírat kam. To během té války zkrátka jste dostal nějakou možnost, kam můžete jakoby jet v zájmu jakoby Bosny a v nějakých jako obchodních vztahů, a to buď si jako vzal, nebo zkrátka si zůstal ve válce. Řešili jste v průběhu let, co seš tady někdy, že byste se tam vrátili natrvalo? No, jako je to jako téma na denním pořádku, když to tak řeknu, vzhledem k tomu, že táta, no vlastně my tam nějakým způsobem podnikáme, to znamená, táta tam jezdí de facto každý 3 týdny, 3 týdny je v Bosně, 3 týdny je tady v Čechách, a nějakým způsobem už řešíme, jestli s bráchou budeme v tom podnikání pokračovat, což by asi bylo vhodné, a nějakým způsobem tam směřujeme. Ale je to těžké se odprostit od toho života tady v Česku, kde jsem vlastně i vyrůstal, kde mám přece jenom víc těch kamarádů, kde jsem se vlastně zvyknul na ten životní styl takovej. Takže z těchto ohledů je to pro mě těžký, a ano, takže odpověď na tvou otázku, každý den se o tom bavíme. Dobře. Co Bosna a fotbal? Bosenský fotbalisti tady mají dobrou pověst. Tak Edin Džeko tady hrál, nevím, třeba Mešanovič si vzpomenu, a určitě další, ty bys jich jako z rukávu vysypal určitě víc. No. Z mýho rodního města, z Bosny. No, jako fotbal je v Bosně sport číslo 1. I díky vlastně Džekovi se i Bosně o Česku jako mluví se o tom jako určitě pozitivně. Myslím si, že ta kvalita v Česku je v současné době vyšší, na vyšší úrovni, určitě bez pochyby. Myslím si, že velký boom zažil fotbal v Bosně na mistrovství v letech 2010 až 2014, kdy se Bosně podařilo postoupit do Brazílie na mistrovství světa. Tak to bylo něco... Bylo to v Brazílii, ne? Hele, nechci kecat, no. Bosnu úplně jako nesleduju, ale... No, ale můžem si to ověřit. A... No, ale tak to byl nějaký velký boom, který zase nějakým způsobem ještě spopularizoval ten sport jako takovej. A kdybych zkrátka měl srovnat tu kvalitu, tak tady zkrátka v Česku je větší. Myslím si, že to je určitě jako jednak nějakýma jakoby finančníma, po té finanční stránce. Možná i po tom, že Česká republika má zkrátka víc lidí. Tak jako na tu popularitu se to dá stáhnout, a ještě z těch nějakých důvodů, ale je to populární sport určitě. No. A co kvalita místní ligy? A no, tam je to takový komplikovaný, jako srovnal bych to s tím, že vlastně v Česku máš taky vlastně, jdeme tomu, přední 3 kluby, Sparta, Slavie, Plzeň, a vlastně máš takhle kluby možná 2, a zbytek ligy prostě jako vůbec není dobře financovaný. Jo, tam nejenom, že ta vlastně tak, jak to říct, ta kvalita vůbec té infrastruktury těch týmů je prostě úplně mizivá. Je to možná, dal bys to přirovnat k druhý lize, ale k týmům, který jsou ve spodní tabulce. Jo, to znamená, ačkoliv je to prostě první liga, tak je to zkrátka málo podfinancovaný. Teda hodně podfinancovaný. No. A co fanoušci, chodějí? Chodějí spíš, že zase pokud ti hraje ten tým, který je, to je Sarajevo a Zrinský, tak jako fanoušci přijdou, to jsou ty dva vlastně nejlepší týmy, ale pokud ti jako nehrajou tyhle ty dva týmy a hrajou mezi sebou týmy ze spodní tabulky, tak ta návštěvnost není tak jako velká. No. Možná to do jistý míry souvisí s těma stadionama, jo, ty stadiony jsou taky prostě špatný. Nemyslím teďka jenom jakoby tu plochu jako takovou, na který se hraje, ale i ta vlastně, i ty tribuny a tak dále jsou prostě špatný. No. Co vlastně ty fotbalisti, proč jich máme třeba tolik v Česku? Je Česko nějaká jako oblíbená destinace, anebo jsou jako roztříštěný vůbec jako po Evropě, a třeba v Itálii je vícekrát, o tom nevím. Je hodně fotbalistů v Rakousku a v Německu. To je dáno určitě tím, že velká vlastně
část populace z Bosny třeba utíkala před tou válkou právě do těchto z těch zemí. Tam určitě najdeme velkou, velkou základnu. Třeba v těch mládežnických reprezentacích je možný se dočíst, že ty kluci prostě hrajou i jako za týmy, které jsou Bundeslize, akorát jako v mládežnických kategoriích. Řekl bych, že největší část je tam, nicméně Česko, možná třeba i díky Plíškovi, který hodně sondoval právě v Bosně a Hercegovině, tak je jako právě hodně hráčů tady v Česku. A ty důvody jsou samozřejmě jednoduchý, tak v Česku jsou zkrátka větší platy, než jsou v Bosně. A často ty mladí kluci, kteří právě odjíždějí pryč z Bosny, Hercegoviny za tou kariéru, tak chtějí právě pomoct i té své rodině. To znamená, takže jejich cíl je úplně jasný, dostat se z Bosny, dostat se někam do nějaký jako evropský větší soutěže a jednak teda udělat kariéru, jednak pomoct svým. No. Uh-huh. Já jsem potkal spoustu bosenských kluků i v nižších soutěžích. Uh-huh. Když třeba takhle fotbalista z Bosny dostane ve třetí lize, já nevím, 10-15 tisíc v českých, je to pro něj hodně a je schopný z toho jako něco ušetřit a poslat domů, když řekněme, že má zaplacené ubytování a jídlo, což občas jako některé ty kluby nabízejí. A nebo ten rozdíl mezi Bosnou a Českou republikou není až takovej? Ten rozdíl je velký v tom, třeba když se koukneš jenom na průměrné platy. Jo? Průměrný plat v Bosně je nějakých třeba řekněme 12 tisíc korun, 12 až 15 tisíc korun. Jo. To znamená, jako pokud bychom to stáhli třeba k téhle logice, tak pokud on z těch 10-15 tisíc pošle třeba 5 tisíc domů, tak si myslím, že jako určitě to pomoct jako může. Na druhou stranu si nemyslím, že tady ty mladí kluci, nechci mluvit za všechny nebo za někoho, ale moje nějaká jako logika je taková, že si nemyslím, že je tady schopnej jako kluk, který hraje ve třetí lize, ušetřit takovýhle peníze a posílat je vlastně domů na úkor toho, že by si tady žil v pohodě, jo, jestli mi rozumí, že prostě. No jasně, ale říkám, zažil jsem takhle i kluky, když to přirovnal vlastně třeba z Ukrajiny, který vyloženě jako tady žili z ruky do pusy, když to řeknu, a všechno šetřili, aby právě mohli poslat domů, tak jsem jenom chtěl znát, jaký je vlastně ten poměr nebo nepoměr mezi Českou republikou a Bosnou vlastně. Jestli pro ty kluky je to výhra třeba tady za ty peníze bejt. No já jsem jako co si tak vzpomenu na ty kluky, co tady hrajou a co jsou od nás, tak si nemyslím, že by vyloženě je třeba fotbal na té třetí ligové úrovni aspoň nějakým způsobem uživil. Jo? To znamená, oni mají k tomu nějakou jinou práci a ta práce jako taková jim určitě přináší jako lepší finance. To znamená, jako věřím tomu a asi to tak bude, že tady tyhle kluci jsou schopní posílat něco domů. Ale přesně jak ty říkáš, jako je to na úkor toho, prostě, že si nebudeš tady v Česku žít jako úplně hezky. No. No a tím, že Bosna není v Evropské unii, tak s tou prací to není úplně tak jednoduchý. Víš, jak tohle funguje? No, jako není to úplně jednoduchý. Často se jezdí třeba hodně jako nejtypičtější, jako abych ti to popsal, je to, že se jezdívá pracovat do Německa. Někdy na černo, někdy zkrátka máte dobrý kontakty, máte štěstí, tak nějakým způsobem tam dostanete jako pracovní povolení a povolení to nějakým způsobem vykonávat tu činnost. A no, tak to bude asi zasadit tomu, takže... A tyhle ty povolení, já zase jako mluvím o těch Ukrajincích, s kterými jsem byl hodně v kontaktu, jsme spolu hrávali. Tak ty třeba hodně mluvili o úplacích, jakože papíry, že to tam hodně jelo jako na dřevo, museli vysázet, aby se sem dostali, aby mohli pracovat. Řekl bys, že třeba i v Bosně to takhle jede? Jo, nechci tady mluvit o něčem, co úplně přímo nevím, jsou to takový to, že se to třeba k tobě dostane nějaká taková... Jasně, ale to jsou věci, které říkám, že jsem taky slyšel, samozřejmě jsem u toho nebyl, ale že to nemůžu. Jo, je to, jako, je to za mě to spíš než o těch úplacích, o těch kontaktech, jo, prostě když někoho znáš, tak ta cesta je mnohem jednodušší, no a samozřejmě ty úplatky k tomu patří, nebo patří, nechci říkat, že patří, ale bohužel to tak prostě je. Je to tak. Jaký je rozdíl mezi typickým bosenským fotbalistou a typickým českým fotbalistou? Asi bych řekl, že nějaká jako vášeň k tomu. Vnímám u bosenských a jako fotbalistů z Balkánu prostě, že k tomu přistupují víc jako víc, nevím, jak to jako úplně nazvat prostě, ale je to pro ně jako vášeň.
nehraju třeba s tak sklidnou hlavou, jako to vnímám jako u Čechů třeba nějaký, víš, jako, že vnímám větší radost z té hry, když se hraje, to vnímám prostě u těch Balkánců prostě. A možná je to tím i třeba, jako když si vzpomenu já na sebe, ačkoliv jsem tam úplně nevyrůstal, ale vždycky, když jsem tam třeba jezdíval na těch pár třeba týdnů, tak tam prostě nemáš žádný umělky, tam jako nemáš, jako, nebo tehdy si nemýval třeba před 10-15 rokama, tam si prostě šel hrát na beton, na parkoviště, tam jsi udělal branky z kamenů a prostě si hrál jako a tam vznikala taková ta láska k tomu sportu, která se pak přesouvala k tomu, dejme tomu, k tomu sportovnějšímu, že si už pak hrál za nějaký tým, že jo, ale furt jako ty si hrál za ten tým, stejně jak si chodil hrát fotbalky na to parkoviště, tam si někomu urval zrcátko u auta, pak si utíkal domů, pak si za 2 hodiny přišel zpátky, hrál si znova. A nějaká, řekl bych, že ten rozdíl asi nějak jako obecně třeba ta radost k tomu sportu jako takovým a vášeň. No. Že tam víc cítí ta ulice. Je to tak, no. Co jsi třeba myslel jako o nás, jaký no, tak, si myslíš, že my tady vedeme život? Tak berou... Tím, že, nebo takhle, myslím si, že berou Česko obecně zkrátka, že je na tom hodně, hodně dobře, je to prostě, když to tak řekne, to prostě v srdce Evropy, jako, když se řekne Česko, tak se jim vybaví samozřejmě Praha, hodně vnímám třeba to, že se jezdívá na Erasmy a podobné výměnné programy právě do Prahy. A když sem přijedou, tak pro ně je to v podstatě, jak kdyby přijeli do Vídně, do Budapeště, jo, jsou z toho nějakým způsobem překvapený. Prostě berou to jako velké město a tak vlastně berou i podle mě Českou republiku. Mm-hmm. Takže určitě pozitivně a vždycky vlastně vnímám spíš z jejich strany, jako říkají si, jo, ty si tam žiješ prostě dobře, my se tady máme špatně. Takhle jakoby to vnímám jakoby z jejich pohledu, že by si přáli vlastně tu situaci vyměnit. Ačkoliv třeba jakoby neznají jakoby ty úskalí nebo nějaký prostě problémy, které souvisí s tím, že bydlí jako v nějakém větším městě a tak. No. No a když bys to obrátil a měl zdát třeba nějaký tip nám, nějaký třeba jako spíš vyloženě tvůj, co není jako úplně top ten na Google, co když si jako najdu, co se jako děje nebo na co se podívat v Bosně, tak co bys třeba řekl? Těch věcí bude určitě hodně. Myslím si, že Bosna je jako krásná v tom, že má velké možnosti za relativně malý peníze. Že člověk opravdu tam může vycestovat s baťohem a fakt jako s tisícovkou a nějakým způsobem tam si to užije. Bosna je skvělá v tom, že tam má vlastně i moře, část moře, to znamená, člověk si opravdu jednak může jít za přírodou, může jít k moři, může si tam zkrátka podle mě žít mnohem jako lépe než třeba u nás v České republice. V tom smyslu, že v Česku prostě na to, aby ses mohl žít jakoby relativně dobře, tak už potřebuješ mít prostě nějaký finance. Když to tam opravdu, tam je všechno dostupné od nějakého bydlení, jo, základního. A teď se bavím o tom, abys prostě měl svůj vlastní byt, tak ty investice, teď se bavíme třeba o 1, 2, 3 a můžeš tam prostě pořídit hezký bydlení. Já vím, že třeba v Albánii se takhle kupují investiční byty, jo, může, jo. Tak myslíš si, že i v Bosně by se na tom dalo vydělat? Myslím si, že vydělat úplně ne, ačkoliv teďka je trend a bavil jsem se o tom jako i s našima, i s lidmi jako z Bosny, že hodně Němců a Rakušanů kupuje pozemky v Bosně a myslím si, že to jako dává smysl, protože z jejich pohledu zase Německo a Bosna jsou už, Německo a Rakousko třeba už jsou klasický nějaký, i tím vlastně, že tam je hodně té populace z Balkánu, tak už nějakým způsobem mají k nám jako blízko, to znamená, oni už prostě kupují jako pozemky s tím, že chtějí vlastně tam třeba i strávit třeba důchod a takovýhle věci, jo. Takže z tohohle pohledu, nevím, třeba z pohledu Čecha, jako kdyby tam jako koupil pozemek, u toho moře by to dávalo smysl, ale nevím, jako aby tam pronajímal, jo, zase narážím na to, když prostě jedeš na dovolenou do Bosny, tak si tam zaplatíš prostě třeba Airbnbčko a stojí tě to prostě jako víceméně nic, jako víš, takže kdybys tam měl ten prostě byt a chtěl bys ho pronajímat, tak si nejsem úplně jistý, jako jestli by to bylo pro tebe jako zajímavý, no. Ještě mám jednu otázku v Bosně. Myslíš si, že kdyby Edin Džeko kandidoval na prezidenta, že by ho lidi zvolili?
Tě napadlo tato otázka. My jsme si tady tohle totiž říkali s Jágrem vždycky, jako jestli, kdyby Jarda Jágr řekl, že ne, jestli bychom ho fakt zvolili. A já si myslím, že ačkoliv jsme jako blázni, jako Češi do toho hokeje a do sportu, tak si myslím, že by to nakonec jako i ten Jarda nevyhrál, ale vím, že když jsem se bavil se svým jako bosenským spoluhráčem, tak mi vyprávěl o tom, jak je vlastně jako úplně, jak je tam za boha. Tak jsem se chtěl zeptat, jestli je to až tak, že by byli schopní ho zvolit za prezidenta. No, jako co řekne v Bosně Jacko, tak to je pravda. No, abych to dal nějak jako na pravou míru, tam jako za prvý tam je takový problém, že tam jsou tři vlastně prezidenti. Tam máš vlastně, jdeme tomu prezidenta, který reprezentuje Republiku Srbskou, pak tam máš zase část, kterou reprezentuje chorvatskou národnost a část bosenskou. A já popravdě si teďka úplně nejsem jistý tím volebním systémem jako takovým, ale co se týče popularity Jacka, tak naprosto jako number one, jako něco jako Djokovic v Srbsku, tak Jacko jako určitě by měl nějaký šance, no, ale myslím si, že ta politika by ho tam vtáhla a vycucla by ho hodně rychle, no, že by ho to tak znechutilo, že by tam rozhodně být nechtěl. No. Já, tak to bylo jako čistě hypotetické. No jasně, jako, já bych ho určitě volil. Jako. No, tak myslím si, že by to bylo jednodušší. Brácha hrával za Duklu. Ale ty jsi strávil nejvíc času v Bohemce. Jak se tohle stane? Protože já jsem třeba začínal na Bráníku, protože tam byl brácha. A proč ty jsi šel jinam? Hele, já jsem vlastně byl i v Dukle. Uh-huh. A když jsem začínal na Loko Vltavínu a pak jsem šel do Dukly. Pak jsem dostal nabídku do Motorletu Praha. Tam mě trénoval Zbur. S tím jsem měl hodně dobrý vztah. A tím vlastně, že nějakým způsobem o mě z té Dukly, tehdy ta Dukla, já jsem ji nevnímal jako nějaký úplně velký klub, jo. Teď se bavíme prostě, že mi bylo 12, tak to je kolik, 13 let zpátky, nočky, no, tak nějak, no, tak 13, 14 let jsem hrál, před 14 jsem hrál v Dukle. No a ten, když jsem šel vlastně do Motorletu, tak tam mi byla vlastně představena vlastně nějaká jako jejich vize, bylo mi představeno vlastně, že tam měli nějakou takovou akademii. A i z těch turnajů, kdy jsme proti Motorletu hráli, tak mě to jakoby lákalo dost. No. Takže já jsem vlastně z Dukly, i bez ohledu na to, že brácha byl v té Dukle, tak zkrátka jsem se cítil víc jako lépe v tom Motorletu. Motorletu to bylo super, ačkoliv zase člověk se prostě chce nějakým způsobem posouvat. A tam byli, tehdy jsem dostal vlastně jako víc nabídek, dostal jsem i jako ze Sparty, ze Slávě. A tak kdo nedostal v mladších přípravkách takovýhle nabídky, že jo? Ale dostal jsem nabídku taky z Bohemky jít do staršího ročníku, jít do ročníku 97, kdy mě trénoval Jarda Kestl. A vlastně pro mě to bylo jako určitě jako jasný, jako takovou možnost jsem prostě chtěl využít. Takže můj brácha na mě úplně neměl vliv v tom mém rozhodování, kam jít. No. Takže Bohemka zkrátka mi nabídla nějakým způsobem zajímavější nabídku. Uh-huh. Ty ses v té Bohemce postupně vypracoval a podle mě ses k Ačku nebo nějaký profi smlouvě dostal hodně blízko. Proč si myslíš, že to nakonec nevyšlo? Hele, to těch věcí tam bude hrozně moc a nevím, kde začít úplně popravdě, tak jako za první jako moje možná genetika není prostě stavěná na to hrát fotbal na prvoligový úrovni. Moje tělo je tak opotřebovaný těma zraněníma, který jsem měl od 15-16, že zkrátka to byla vlastně první překážka, ačkoliv si myslím, že jsem na tom v těch 18-19 hodně zapracoval, tak prostě jakmile si jednou uděláš výron, a to ví asi úplně každý, tak to tě bude pronásledovat prostě jako do konce té kariéry fotbalový. Stejně tak i s kolenem, že jo, to jsou nějaké věci, které. Druhý důvod byl určitě, že jsem se soustředil hodně na školu. Moje rodiče byli vždycky tím, že můj táta vystudoval práva, máma taky jako studovala vysokou školu uměleckou zase, tak oni měli na prvním místě školu jako takovou. Takže já jsem úplně nemohl ten čas věnovat třeba tolik tomu sportu jako takovému. Musel jsem prostě té škole taky něco věnovat. A třetí důvod byl asi nějaký moje. Jak to říct, v hlavě jsem to neměl vůbec srovnaný, jo. Jako prostě chtěl jsem, na jednu stranu jsem chtěl jako být sportovec a jako něco dokázat, na druhou stranu mě prostě bavilo jako chodit na kalby a nějakým způsobem užívat si jako mladistvího života, že jo. Takže tady tyhle tři jsou nějaký hlavní důvody, proč mi to nevyšlo. Já jsem, myslím, že jsem od Bohemky jako dostal dost šancí, byly tam
chodil jsem na tréninky, na přípravu jsem absolvoval. Jo, bylo tam toho docela dost za ty, dejme tomu, od těch 19 do těch 22 jsem toho dostal fakt hodně. Paradoxně, jako vždycky, když jsem se cítil jako dobře a že si, jako nějakým způsobem, že bych tam, že by mi to mohlo vyjít, tak třeba přišlo to zranění. A tak, no, jako stejně jako další, jako většina nějakých kluků, co měl takovouhle možnost, tak jsem to úplně nevyužil. Ty zranění, myslíš si, že se třeba dalo něco dělat líp, abys nebyl takový papírák, jak sám říkáš, nebo je to přesně nějaká genetika, se kterou toho člověk moc neudělá? Hele, já si myslím, že jako samozřejmě člověk toho může udělat hodně. Jako já si myslím, že si myslím, že v Bohemce se to tolik třeba tolik neřešilo. Jo. Myslím si, že na to třeba doplatilo hodně jako mladých, jako jiných kluků, co třeba teďka už zkrátka nehrajou. A myslím si, že ale že velký faktor je ta genetika. Samozřejmě jako existuje hodně jako kluků, který prostě se dokázali vypracovat tím tělem. A to vůbec neříkám. Jako myslím si, že já jsem to zkrátka jsem začal na sobě pracovat pozdě v tomhle ohledu, jo, v tomhle nějakým jakoby, jako zesilovacím cyklu nějakým, a třeba i ta strava, tady tohle to prostě jsem začal řešit až prostě v 19, když už máš za sebou nějaký zranění, a to už je zkrátka jako pozdě. Takže jak bych řekl, že to je tak jako 70-30, jako že 70%, když člověk fakt je to o tom, jak pracuješ na sobě, a zároveň jako sám víš prostě, že ta genetika, když někdo prostě má 1,90 m, je osvalený, nebo má prostě, to jsou nějaký predispozice, a to prostě k tomu patří sportu jako takovýmu. No. Co bys teď udělal jinak, když už jsi starší a zkušenější? Jako kdybych se měl vrátit zpátky do těch letech, kdy jsem... Třeba, já nevím, v průběhu jako té tvý fotbalové kariéry, co bys změnil? Hele, určitě bych změnil nějakým způsobem tu stravu, bych změnil bych nějakým způsobem tréninkové věci, změnil bych právě, zařadil bych dřív nějakým způsobem tu péči o to tělo jako takový. To je podle mě jako must dneska, jako pokud chceš uspět nějakým způsobem, tak se musíš o sebe starat. Se bych nechodil tolik na kalby, ale tak, no, takže tohle bych změnil, no. Tak ty sám asi víš o tom trošku, víš? Tak... Myslíš jako o těch kalbách? No, to úplně ne. Já myslíš ty zranění. Ty zranění, jako. Mě zajímá třeba tvůj pohled, jako, co bys udělal ty jinak? Jestli bys teda udělal něco jinak? Hele, u mě by to bylo asi hodně práce, jelikož mi přišlo na to, že jsem měl jako vrozený kyčle špatný, nebo jako predispozici prostě pro nějakou tu artrozu, která se mi rozvinula teďka tím tréninkem. A nemyslím si, že bych třeba se cítil jako dobře, kdybych od nějakých, nevím, řekněme 12, 13 začal na sobě líp pracovat. Spíš bych třeba vydržel díl, jako neskapal bych v nějakých těch, nevím, od 23 už mě furt jako něco bolí. Do té doby jsem byl jako relativně v pohodě, jak bych to třeba vydržel díl. Ale myslím si, že třeba u mě to bylo docela daný. Ale jako na to se nějak nechci vymlouvat. No teďka, když přesně máš ty zkušenosti, tak víš, jako mohl jsem dělat tohle, mohl jsem se o sebe jako starat víc, přesně nějak zesílit korový cvičení, a to jsou ty znalosti, které člověk prostě v tu dobu, kdy je potřebuje, tak je nemá a získá je bohužel jako pozdějiš. No. Ale na druhou stranu já mám docela čistý svědomí v tom, že už od nějakých těch 12, 13 jsem začal dojíždět do Příbramy, tak jsem fakt dřel i mimo, a teď jenom vím, že jsem dřel špatně, jakož třeba špatným způsobem, víš, že jsem se měl věnovat jako jiným věcem víc, jiným míň, ale zase nemůžu říct, že bych třeba na něco kašlal. Jako. Ale v té Příbramě to je specifický, tam to bylo nějak jako zabudovaný od mládeže, ne? Že se jako nějakým způsobem pracoval víc na sobě, mimo ten tréninkový cyklus. Byli jsme hodně uzavřený v tom svém ročníku, že jsi moc nekoukal jako na nějakou koncepci nebo takhle, že jsi malý dítě nebo 14, je ti ukradený jako v podstatě, jestli Ačko hraje stejný způsob fotbalu jako ty, a ani nekonfrontuješ jako trenéra s tím, že měli bychom víc protahovat, nebo proč hrajeme fotbal takhle nebo takhle, že mě to by zajímal mít spoluhráči, dostat se na hřiště a vyhrát. Jako. Takže takhle jednoduchý to tenkrát bylo. A dřeli jsme hodně a nemyslím si, že to bylo špatně, nebo jako hodně tréninků na umělce. A byla to jízda, chodil jsem domů sedřenej, ale
nedokážu říct, jestli to bylo špatně, myslím si, že spíš ne, ale to, že pak jsem prostě jel hodinu domů a doma jsem se lehnul a neprotáhl jsem se další hodinu, to je jako další věc třeba, no, nebo ale jo. Těžko hodnotit teďka takhle po. No, jako já to vnímám stejně, že já si myslím, že dneska, jako co dneska, za mě tady, za tebe, tady ty informace jakoby byly, ale stejně jako člověk má svoji vlastní hlavu prostě a musí si tím projít sám a musí k tomu jako uvědomění dojít. Jako. Tak hlavně, když jsem začal něco pořádně dělat, jako třeba jogu a takové věci, no. Až když mě začalo něco bolet, že jo. Ale do té doby jako na tréninku, jo, ale doma nebo v posilovně něco vůbec, jo. Ale jakmile jsem začal mít problémy s třísama, se zádama, tak od té doby jako je ze mě jako poloviční doktor, co se týče jako fotbalových zranění a takových věcí, protože si tím člověk prostě projde a snaží se toho zbavit, no, ale jako nebudem si nic nalhávat, no, prostě dokud člověku nic není, tak ho zajímá jenom balón hřiště a nic víc, no. Ty jsi na chvilku i s fotbalem přestal úplně, jestli si to dobře pamatuju. Hele, úplně nepřestal jsem zase, já jsem měl svalový problém, který prostě trval 7 měsíců a já jsem reálně nevěděl, co mi je. Jsem to probíral se Slezákem, s trenérem prostě, až jako, já jsem prostě trénoval týden, úplně všechno v pohodě, že půjdu na zápas a pak před zápasový trénink, boom, a nemůžu. A tak jsem to prostě měl třeba 8 měsíců, kdy jsem prostě fakt jako nevěděl, co s tím vůbec jako mám. Mm-hmm. Pak jsem si dal jako nějakou pauzu, to byla pauza, když jsme se jako dohodli už jako se Slezem, že asi bude lepší, když mě ten fotbal bude bavit někde jinde a možná jako na nějaký nižší úrovni, třeba kde těch tréninků bude mít a tak dále, takže třeba na to tělo bude víc jako připravený. Tak jsem si říkal, že si dám pauzu 2 měsíce jako úplně, že uvidíme, jako, jak na to bude reagovat ta noha a zapad pambu, tak to tříslo jako takový už problém nemní, ale teďka, jak víš, jsem si udělal zase něco jiného, takže je to takový, no. Takže ta pauza byla spíš jako vynucená, ne, že bych neměl co dělat, nebo že by mě fotbal úplně nebavil, což taky byla jako chvíle pravda, ale tohle to byl tenhle ten důvod. Jo, takže vlastně já jsem teďka v podobné fázi, no, kdy vlastně úplně nevím, jak to se mnou bude, jestli budu schopný jako hrát, tak v podstatě jsem jako řekl, že končím a když to půjde, tak se rád vrátím, ale no, člověk už s tím ani kolikrát jako nepočítá, protože no, neví. On ten člověk, no, já si myslím, že už ztratíš takovou tu ne ambici možná, ale spíš, že si budeš jako nalhávat něco, víš, jako podle mě lepší se smířit s tím vlastně, s tím horším v tom jako případě třeba, když máš ty zdravotní problémy a pak doufat v to lepší, no, jako. No, tak jsme si tady pobrečeli. Já bych se rád dostal k těm Kunraticím, kde působíš teďka. Ale ještě než jsi šel do Kunratic, tak jsi se mihnul v Českém Brodě. Já jsem se bavil s trenérem Frýdkem. Fotbalově tě samozřejmě chválil, jako super. Ale co nedovedl teda pochopit, je jako důvod, že se hráč vlastně v tvém věku a s tvýma kvalitama rozhodne vyměnit divizi za A třídu. Tak můžeš třeba mě nebo i zpětně panu Frýdkovi ty důvody osvětlit trošku. Tak jestli to poslouchá pan Frýdek, tak já si... Já doufám, že ne. Tak jestli kdyby náhodou, tak ho tímhle zdravím a omlouvám se mu za to, jakým způsobem jsem vlastně skončil v Brodě. I když vlastně skončil, já jsem pořád hráč Brodu a oni nějakým způsobem očekávají, že se jim ta finanční investice, kterou oni vynaložili za mě Bohemce, takže se jim to vrátí, což je naprosto jako fair a je to tak, jak to má být. A jak se to mohlo stát, no, tak tam bylo víc nějakých důvodů. Jednak to byla, že jsem vlastně končil vejšku, takže jsem měl nějaké povinnosti v rámci jako diplomky a státnic. Za druhý to byla práce, začal jsem pracovat v bance. A třetí důvod byl, že jsem zkrátka už nechtěl trénovat tak často. Chtěl jsem už ten fotbal jako dělat spíš jako ze srandy, prostě když vím, že to moje tělo jakoby není připravené na ten trénink, tak prostě na ten trénink jakoby nepůjdu, protože už nějakým způsobem vím, kdy třeba se zraním nebo ne, jako jo, když se tak přidám. Takže tohle jsou nějaké jako důvody, jako já ten fotbal furt hraju prostě 4x týdně, když můžu, jako chodím na handspalky, chodím hrát za koráb, jo, chodím hrát za vejšku, hraju fotbal, futsal, takže já toho fotbalu mám furt jako nad hlavu, ale už to dělám z té radosti a už se jako nad tím nějakým způsobem kontroluji. V tom Brodě prostě si furt 3x týdně trénoval, dojížděl si a tak, no, ale nikdy neříkej nikdy, takže kdo ví třeba, co bude v létě,
kdo ví, co bude příští rok a tak, takže třeba se, jako já tam furt mám takovou tu chuť, víš, jako vrátit se do nějaký větší úrovně, furt nějakým způsobem o tom přemýšlím často, no. Aha. Je to třeba i otázka ega, že je těžký jako smířit se s tím, že víš, že třeba... Ty ani nevíš jak, jako hodně, hodně, no, jako já se furt s tím, ne, furt se s tím nedokážu úplně smířit, no. Jako nedokáže spíš smířit s tím, že jsem jako neuspěl vlastně. A že nějakým způsobem je to, je to taková jako, jak to říct, je to, že kdybys utek vlastně před tím trošku. Uh-huh. Víš jako, že prostě, že jsi vlastně něco nedokázal a vlastně, ale zase na druhou stranu, jak říkám, no, jako teďka už fakt ten fotbal hraju, protože mě to baví. V Kunraticích je to jako super, jako trenér má pochopení, zároveň prostě i oni chtějí postoupit, kluci Sparta skvělá a nemyslím si, že ta úroveň je tak vlastně špatná, jako jo. Spíš prostě je vidět, že ty kluci třeba v těch mládežnických kategoriích netrénovali tak často, jo. Tak to je jakoby nějaký jako velký rozdíl, jako. A jinak takhle bych to asi. A jak se ti hraje zatím v A3? Hele, je to, jako je to bizár občas. No. Co ti myslíš? No, jako nevím, prostě... Já jsem viděl docela do zápasu, tak no. Jako můžu sám posoudit, ale zajímalo by mě, co z toho vyleze teďka. Jo, tak je to takový chaos občas někdy, jako ne, ta hra nemá vůbec nějaký řád, jako občas si říkám, občas nějaký ty situace, které se v tom zápase děje, jsou pro mě až jako k udivení, jo, prostě nějaký jako situace typu, že se tam třeba ty kluci často nezajišťují, že se z výkopu chodí sám na bránu. Pak samozřejmě u těch rozhodčí je vidět, že taky, že úplně třeba sami nevědí, jakým způsobem se k těm věcem stavět, jo? Že tam prostě furt vnímám. Vidím, jako, že chtějí prostě pískat dobře, ale zkrátka sami třeba nehráli nikdy ten fotbal, jo? Že třeba jakoby nemají ten cit pro to, jo? Tak jakoby takovýhle rozdíl v tom vnímám. No. A bizár, možná jsem použil trošku zvláštní slovo, ale občas mě to prostě baví, jako ty situace, ty souboje, ty kopy, jako prostě to je když pak sranda. No a jak se daří tobě osobně zatím? Jseš, je to podle očekávání? Ale jak se mi daří to, abych řekl, že jako, tak trvalo mi to, než jsem se na to zvyknul, než jsem se jako nějakým způsobem začal rozumět s klukama ve smyslu, jak se oni pohybují třeba na hřišti, jak se pohybuju já. Ale myslím si, že jsme s Kunraticema udělali poměrně úspěch. Vlastně když jsme tam přicházeli ještě s mým spoluhráčem Tomášem, tak jsme po 7 zápasech měli 7 nebo 8 bodů. Byli jsme někde nízko hodně a teďka nevím, kolikátý je kolo, ale jsme třetí. A vlastně jako v podstatě myslím, že jsme prohráli 2 zápasy, jinak jsme jeden remizovali, zbytek vyhráli, takže já si myslím, že zažíváme pěknou sezónu s Kunraticema. Vyhlašuje se v Kunraticích útok na postup příští rok? Já nevím, jestli takhle tady můžu říct. Ale tak ty ambice tam jsou, jako nebudu lhát. Jako bavíme se o tom, že bychom teďka chtěli udržet třetí místo. Kdo ví, co bude, třeba nějaký týmy nebudou chtít jít nahoru. Hmm. Možná nějaký tým to nezvládnou v přeboru finančně. To tom, jak mluví trenér, nechci jako mluvit jako za sebe, mluvím spíš tady za to, co nějakým způsobem říkal třeba trenér v kabině a myslím, že to můžu říct nahlas, že to jako není nic, co by se jako nemělo zmínit, tak je, že bychom chtěli určitě v nejbližších době postoupit dál nahoru. Ty jsi říkal, že jsi měl jet se školou na turnaj? Je to tak. Řekneš nám blíž k tomu něco? Jo, je to tak. Tak já jsem už... 3. nebo 4. rokem stabilním členem našeho univerzitního týmu a jak ve fotbale, ve futsale. Za tu dobu, co se ten tým vytvořil, tak jsme dokázali jako hodně, hodně pozitivních výsledků. Školu jsme a vůbec vlastně i jako univerzitu VŠE jsme reprezentovali v Miláně, v Římě, v Barceloně. A všude jsme vlastně dokázali nějakým způsobem se umístit. V Římě jsme skončili 3., v Miláně 1., v Barceloně taky 1. A nějakým způsobem reprezentujeme i Českou republiku. Ten rok jsme se rozhodli pro Bělehrad a jedeme tam reprezentovat VŠE ve futsale. Mhm. A doufám, že tam urveme zase nějaký dobrý místo. No. Jinak my pravidelně hrajeme i univerzitní ligu.
obou sportech minulý rok jsme skončili vlastně třetí v univerzitní lize a myslím si, že to má jako velkou kvalitu. No. Tam jsou týmy třeba Univerzita Karlova nebo Univerzita Muni z Ostravy, Univerzita z Brna, který mají v těch kádrech prostě třetiligový, druhiligový kluky a my jako VŠE vlastně jsme jako jediná nesportovní vysoká škola a dokážeme s nimi nějakým způsobem držet ten krok. Takže já to vnímám hodně pozitivně a těším se, co dokážeme v Srbsku. Každý host ode mě na závěr dostane prostor, aby řekl, na co jsem se třeba já zapomněl zeptat, nebo poslal nějaký vzkazy na kameru, na mikrofon, nebo si natločil třeba medailonek do Love Islandu, aby ho příště vzali hned bez castingu. Tak teď je tvůj čas. Co já bych asi chtěl spíš pozdravit tvé posluchače. Doufám, že ten podcast bude růst dál a dál a že si budeš zvát zajímavější hosty než jsem já. Dobře. Což asi nebude tak těžký. Tak já ti děkuju za rozhovor. Já to taky.